dvě jak požírá ten strom. Vyfoťte to někdo, to je klášné. On dělá to točí. Marcu laté. Pláža Krabová. Moje zlaté, té látko na mělčině. Den dobrý. Čas najít místo na spaní. Prostředním proudem, tam je taky místo. Tam prostředku. Když by to nebyly žádný krav, kdyby to chtěli, jak by byly na tom místě. Hou, krávade. Kry. Takže jsme vlastně plujeme úplně stejně jako my. Panas, doprovází, doprovázací kravička, až přímo. Tam je dole doprovázací ptáček. A doprovodí nás až ke grilu. Jejde, ty vole. Ups. To nevadí. Víte, tam je místo. No není tam místo, Ondro. Jo, je. Ty neměli bychom se rozvázat. Asi měli. Tak to je hodně prdel. To v pohodě. Pláž Luková. Pláž Vykurvová. Nech brouka žít. Šuch, ty čva, ty pišku mré. Ať se pak tí světem dá. Hodně si přišel, že jsi tady nebyl. Dík, jsme tu Harrym, dali nám to dary. Tak kontru, jo? Dobrý, dobrý, chce? Jde zabere? Trhám tady mátu na mátový čaj. Večer si uděláme. Skal na sítě a na straně. Ale tak hezký. Je to tady samý ledňáček na té řece. No, v Bidronce měli Míšu. Ale já nemůžu pádlovat.
To je pedelí. Nevím, matika traktorová. To jsou dobrý kytky tady, ty popínavky, co pracují. Měla ta žlutá, co leze pod tou velkým keřu, že? Taky jsem ho zvěděl několikrát koukala. A když tak jenom odrybal, že to Pinter má úplně ráj. Ale myslím, že na té Moravě jsme viděli jednoho. Je to super. Je to ona, že? Jo, asi jo. Yeah. Oj, plážo. Tak jsme zde na naší oblíbené pláži. Hele, tady jsou ty. Ostružiny. Ostružiny. To tady myslím bylo i tenkrát. No, ty jsme nadávali. No, byl tady minulý taky bordel. Tak jo. Parádní. Samozřejmě začal chcanec. Jsme se museli zaplachtovat. Mátový čajček. Ondřej, kdybys byl dítě, vole, tak dostaneš na prdel a pošlu ti to sežrat. Tak bude, ale víš, že ho může jít na prdel i v dospělém věku. No, on se bude bránit. Já jsem si to posypala pískem. No, to je super. Jo, ty jsi to pivo dala nad to, co? Jo. Pouštíme náš písečný palouček. Kde jsme tu nejdýl. Byli jsme tu dlouho a večer nás zde zastihla ukrutná bouře. Ale taky to není tak čistý, aby byly vidět ty štěble. Úplně ne. To je začínám dobrodružit. Malinko, kontruj. Malinko, kontruj. Jo, kontruj. Hele, super. Tak. A vle. Díky, jak je to chlupa. Dobrý. Jo, to bude. Byla by divočina tady. Že?
Pauza na řece. Spali, to je ono. Právě obělí ty borovice. A říkali jsme, že přišli. Ne, to je ono. Radši jo. Nebylo to, jo, to asi ono. Určitě. Se ozval. Jo, okresní všeboj. Znáte ty smorsy? To je co? To dělají v Americe. Oni mají ty velký marshmallow. 4 mm čokolády a mezi to, mezi ty dvě sušenky, na to těma čokoládovýma stranama takhle přilepí ten opečený marshmallow. Pak to jde vyběhat na maraton, vole. A pak to takhle žerou.